vymyslela na téma čísla 50. Taková oslava narození totiž není jenom spousta dobrého jídla, pití a veselí, ale je to především, ať už se to někdo uvědomuje nebo ne, je to takový rituál, který doprovází určitý mezník v našem životě. A ta 50 mezníků, to je takový, řekněme, více magický rituál i mezník ve svém životě. Včera se totiž symbolicky načal druhou polovinu svého životí. Tu polovinu, která by měla být obdobím stáří, a ty se, jak vím, už minimálně 1 rok této myšlence v sobě hodně bráníš a vzdoruješ a trápí tě. A protože pochopitelně jsi zůstat mladý, zbitý, plný mužské síly, ale zároveň zapomínáš totiž, že stáří může znamenat moudrost a také zkušenost. Je to čas, kdy můžeš sklidnit, můžeš přestat bojovat o své jméno a neustále se týdit po každém nápovědě, proč jsi tady a také si počít sám se sebou. Teď můžeš pomalu všechny ty nalezené emisie spojovat do smysluplného celku. Stačí se tady ohlednout kolem sebe, vidíš, jsem to 30 lidí, která vlastně jenom při tom malinkatý zlomek celé své skládanky. Každý z nás tady má své místo ve svém životě, má svůj význam a stačí se na každého kouknout a vzpomínat. My jsme tady také proto, že i jsou nedělou součástí našeho života. A dnešní den je oslavou nejen toho, co bylo, ale také toho, co bude. A nejen pro tebe samotného, ale také pro každého z nás. Já tedy osobně na tomto místě bych chtěla za sebe, za Ondru a za Minku moc poděkovat. Poděkovat za radost, za každý laskavý pohled, za úsměv, za obejmutí, ale také i za ten národně zvýšený prst a zvýšený hlas. Moc ti děkujeme za krásnou péči Pepinku a myslím, že jsi s námi.